Tak tohle je poslední přírůstek do nové obory v městských lesích. Jelen Sika Dybovského přicestoval do Hradeckých lesů s prezidentovi lánské obory. Zkušený uspávač jel na traktoru, uspal jelínka a podařilo se to velmi dobře. My jsme si mysleli, že třeba taky při horší variantě se sem dostaneme někde kolem 5., 6. hodiny, ale jak to vypadá, tak došli jsme sem kolem 2:30, takže všechno probíhalo bez problémů. Nová obora je dalším lákadlem pro veřejnost a najdete ji u vodní nádrže na Olšině. Momentálně jsou tady umístěny dvě ladě, jeden kolouch a jeden jelen Sika Dybovského. Chceme návštěvníkům ukázat, že i tahle ta zvěř existuje, pochází z východní Asie, kde se běžně vyskytuje. Svým zbarvením bude připomínat kapku Daňka, on ten jelínek nám potom kapku stmavne, takže bude takový spíš do černa, což je typický sika japonský. Zvěř je pro veřejnost velkým lákadlem a k oborám přijíždějí každý den návštěvníci všech věkových kategorií. Když jsme tady byli naposled, tak to tady ještě nebylo, to jsme tady byli možná před 2 měsíci nebo tak, takže jsem to neviděla, ale je to moc pěkný a myslím si, že to bude fajn. V městských lesích už fungují obory z divočáky a také z daňky a muflony. Městské lesy otevřením nové obory posilují rekreační funkci lesa.